všechny. V dnešním videu si uháčkujeme ponožky z příze Best Socks 4 fach. 4 fach znamená čtyřnítka. Tady tato příze má novou barvu, může teda další dobu, ale má tohle konkrétně nová barva, 7304. A příze je velice měkonká, je mňouká, hrozně jsem z ní nadšená. Ve 100 gramech je 420 metrů a je to kombinace s vlny Superwash a polyamidu. Superwash znamená, že to můžete hodit do pračky a nemělo by to vlně ublížit. A tady tato vlna, nebo tady tato krásná nitka, je hrozně příjemná jakoby na omak. Přijde mi měkčejší a jemnější než její varianta 6 fach, což znamená 6 nitka. Já tady mám jenom pro zajímavost ponožku, vlastně, kterou budeme háčkovat, a ponožku, která je z té šestkové příze, takže vidíte, že je to hodně jakoby rozdíl jakoby vzhledem a vším. Mně přijde, že tahle ta ponožka je nádherně měkonká, tato, tu jsem háčkovala, to je vyloženě ponožka televizní, jak já ji říkám, to znamená ponožka na ponožku k televizi, do tepla a tak dále. Tuhle tu bych si troufala i normálně jakoby říct, že by se dala prostě způsobem klasicky nosit v botičkách, neměla by vás nikde tlačit, je prostě krásně příjemná a jemňonka. My budeme háčkovat háčkem číslo 3 a 4, víceméně háčkujeme od špičky, ono to tady nevypadá, ale ta špička je hranatá, když to sundám tady z toho udělátka. Tak ta ponožka má zvláštnost v tom, že není háčkovaná do kulata, ale od hranaté špičky, takhle narysuju, je vlastně háčkovaná od hranaté špičky pomocí krátkých sloupků, následují polodlouhé do mezer, pak následuje rantlík a až v poslední fázi se háčkuje tady tahle ta pata. Takže prostě je to takové, je to možná trochu jiné, než se třeba zvyklí, ale mně se tenhle ten způsob celkem osvědčil a vypadá to velice hezky a je to prostě příjemné. No a my se pustíme do práce. Já tady ještě tu ponožku změřím v klidu, bez napnutí, to znamená, kolik ta ponožka má. Já jsem to háčkovala, já mám 6 nohů, takže jakoby na 6 nohů v klidu ta ponožka má 23, ale když to dám na ten napínák, tak má skoro 26 cm. No a my se pustíme do práce, nachystám háček číslo 4, trojka je až na olem, no a pustíme se do toho. Budeme začínat od klasického řetízku, je to oddělám, ať nám to tady nebere ostření. Čtverka háček od klasického řetízku, ukazováku zpátky je potřeba dostat v podstatě přízi na háček jakýmkoliv způsobem. Budeme háčkovat řetízek, který bude mít 12 řetízkových oček. To znamená jedno, druhé, třetí, čtvrté, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct a dvanáct. Chytnu si to místo, kde jsem dělala 12. Udělám si 2 řetízková očka a tam, kde si to držím za jednu nitku, pouze za jednu nitku, protáhnu přízi a uháčkuju krátký sloupek. Do tohoto místa si ale umístím označováč, protože to je důležité místo, do kterého pak budeme, až pojedeme z druhé strany, dále háčkovat zase sloupky. Znamená, tam, kde jsem to uháčkovala, tam si dám označováč. A pokračujeme v háčkování. Do každého očka řetízku umístíme jeden krátký sloupek. To znamená, hlavně si ho otočte tak, abyste to měli pořád stejně. Vždycky pojedeme za tu jednu nitku, protáhnu přízi na háček a s nahozením zpracuju do krátkého sloupku. Takže do každého očka základního řetízku uháčkujeme jeden krátký sloupek a potkáme se u toho suku na protilehlé straně, protože tam budeme těch sloupků háčkovat víc. Jakmile dojedeme na konec, to znamená k místu suku, tam budeme háčkovat 5 krátkých sloupků do jednoho očka. To znamená 1, 2, 3, 4, 5. Budeme pokračovat v háčkování na protilehlé straně toho řetízku, to znamená tam, kde už máme obsazeno, tam přidáme z druhé strany krátký sloupek, to znamená hnedka tady do tohohle prvního očka, dívám správně, tady do tohohle očka přidám krátký sloupek. Dalšího. Je to ze začátku s těmi krátkými sloupky taková titěrná práce, ale pak už přejdeme na ty polodlouhé sloupky a tak dále, tam už je to fajn.
My se blížíme k místu, kde máme označovač. Já jsem si ho jenom vyměnila za jiný, protože ten jsem potřebovala na svetřík. Tak, ještě jeden krátký sloupek. Jsem v místě, kde mám označovač a do toho místa, kde je označovač, přiháčkuju tři krátké sloupky, protože tam mám náhradu a krátký sloupek ze začátku řady, takže čistě teoreticky bych jich tam měla mít už pět. Já si teď můžu ten označovač oddělat, protože je zbytečně velký a mohl by mi zavazet. Podíváme se, jak to tady vlastně vypadá. Musíte si jenom zkontrolovat, že opravdu máte pět. Tady by jich mělo být 4 plus náhrada. Nahoře máme 2, 4, 6, 8, 9 krátkých sloupků a dole máme 2, 4, 6, 8, 9 krátkých sloupků. Takže to máme správně a budeme háčkovat takzvaně dokola. Celé ty ponožky nemají žádný šef, je to z toho důvodu, aby nám to tam vzhledově nekazil a aby nás to netlačilo. Háček vedeme do prvního krátkého sloupku, který jsme si tam udělali, to byl ten první krátký sloupek na začátku řady a uháčkujeme krátký sloupek. Tato řada spočívá v tom, že háčkujeme krátké sloupky do krátkých sloupků, ale pozor, v těch špičkách, ve kterých jsme měli pět krátkých sloupků, vybereme ten prostřední z těch pěti a ten rozšíříme. Rozšiřování tady v těchto ponožkách, v té špičce, spočívá v tom, že ne vždy ve stejném místě právě, ale přibližně uprostřed vždycky rozháčkováváme jeden z těch krátkých sloupků, který rozháčkujeme z předchozí řady. Ono to teď vypadá možná složitě, ale až se tam doháčkujeme, ukážeme si to, tak to bude dávat, předpokládám, smysl. Takže my se dostáváme ke špičce. Když se podíváme, tak z těch pěti, které tady mám, těch krátkých sloupků, tak mi vychází, že tenhle, ten je ten prostřední. To znamená, tady ten, jak držím ten nehet, by měl být ten, který já teď rozháčkuju. To znamená, že já si tady uháčkuju ještě tři krátké sloupky z těch pěti, respektive dva, a do toho třetího rozšířím. Rozšířit znamená, že tam vložíme háček a do stejného místa uháčkuju ještě jeden. V tomhle tom místě ale si určitě dáme označovač, protože aby jsme to věděli, které to místo to je. Nebudeme dávat označovač do prvního, ale do toho druhého z těch dvou. Teď momentálně. Pokračujeme v háčkování krátkými sloupky na protilehlou stranu, kde v podstatě uděláme úplně to stejné. To znamená, teď háčkuju zase krátké sloupky do krátkých sloupků, na tom není nic zvláštního. A až dojedu na konec řady, tak zase vyberu ten jakoby rádoby prostřední krátký sloupek z těch pěti, respektive 4 plus 1, a ten rozšířím. Díky tomu, že háčkujeme dokola, tak ta řada nemá 30, ale 29 krátkých sloupků. Pro toto rozšiřování probíhá cca v 6 řadách a 6,5, to znamená 6,5 řad přidáváme tak, abychom se dostali celkem na 40 oček. Takže jestli vám to vyhovuje takto nebo jiným způsobem, je potřeba ale přidávat ve stejném místě, tak abychom dosáhli 40 oček. Když se na to podívám, abych to měla na protilehlé straně, tak si myslím, že bych měla rozšířit tenhle ten krátký sloupek, kde teď držím ten nechtík. To znamená, mně ještě zbývají dva krátké sloupky a pak budu opět rozšiřovat. To znamená jeden, druhý a rozšiřujeme. To znamená, do jednoho místa háčku dva krátké sloupky a nachystám si označovač a opět přidám. Takže já mám vloženo. A háčkujeme další řadu, to znamená háčkujeme další krátké sloupky až do toho místa, kde budeme rozšiřovat a tam si ukážeme právě ten princip toho rozšiřování. Protože pokud bychom rozšiřovali stále stejný krátký sloupek, tak se nám ta špička bude kroutit. Proto my musíme vždycky rozšířit jednou ten ze dvou a po druhé ten druhý, to znamená na přeskáčku ideálně. Toto znamená, že z těch dvou vždycky jeden rozšířím, pokaždé v každé řadě to bude jít z těch dvou. Právě díky tomu to budu vyrovnávat. Tak mám to vyzkoušené, zkoušela jsem prostě ten jeden rozšiřovat a ta špička se mi kroutila, což si myslím, že je zbytečné. Takže teďka se blížíme k tomu místu, kdy máme ty dva krátké sloupky
Já budu rozšiřovat ten první z těch dvou. To znamená toto. Já jsem si dávala označovač do toho druhého krátkého sloupku a já budu rozšiřovat ten první, tam, kde teď ten označovač není. Když se mi tam dobře jelo háčkem. To znamená jeden, druhý. A protože jsem teďka rozšiřovala první z těch dvou, tak tentokrát si přidělám označovač už opravdu do toho, který já budu rozšiřovat v té následující řadě. To znamená opravdu do toho, který já chci rozšířit. Už to sjednotíme. Takže v téhle té řadě jsem rozšířila dva, umístila jsem označovač a háčku k protilehlé straně a tam ten prostup zopakuju. Zase do háčku jeden z těch dvou, který už tam máme nachystání z předchozí řady. A pak umístím označovač do toho, ve kterém už budu dělat rozšiřování v té následující řadě. To znamená, už si to tak jako předchystám, abych nad tím nemusela moc přemýšlet. Pokud by to někoho pletlo, tak si když tak dělejte poznámky, jestli jste to dali doprava, doleva nebo kam, abyste věděli, tak si to poznačte, pokud chcete být úplně pinklicht a tip-top. Takže já se blížím k tomu našemu místu, když se na to dívám, tam, kde mám ten označovač, to by čistě teoreticky mělo klapnout, to znamená, že tady udělám krátký sloupek, tam, kde mám označovač, rozšířím a označovač přemístím do toho prvního z těch dvou. Je potřeba to i opticky hlídat, není to úplně tak jakoby striktní, protože prostě každá utahujeme jinak a tak dále, takže je potřeba spíš hlídat opticky, aby to bylo vždycky v nějaké rovnováze a většinou v té špičce jednou tak a bude to v pořádku. Zase úplně se z toho nestřílí, kdybyste rozšiřovali pořád v jednom místě, tak se to bude kroutit, ale tím nošením se to jakoby spraví, tam zase taková jakoby trága není. Tak, takže zatím to vypadá takhle, ono se to za chvilenku zlomí. My budeme háčkovat a postupně rozšiřovat, protože tohle je vlastně špička té naší ponožky. A vy pěkně háčkujte a rozšiřujte, až se dostanete na počet 40, pak budete háčkovat jestli jednu nebo dvě řady bez rozšíření a pak se potkáme. To znamená, sledujte návod na www.krampolinka.cz, tam je to přesně popsáno, do které řady se jak rozšiřuje a potom co se má dělat. A my se potkáme v té části, kdy budeme přecházet na polodlouhé sloupky, abychom si jednak ukázali, jak se háčkují polodlouhé sloupky a jak se háčkují polodlouhé sloupky do mezer. Takže zatím ať vám to šlape a za chvilinku se potkáme. Jakmile máme hotový potřebný počet řad, já jsem teďka vlastně doháčkovala 10. řadu, dojela jsem na tu hranu, tady jsme vlastně, začátek řady je zde, vždycky na protější straně, než je ta šňůrka. A my si v téhle části ukážeme, jakým způsobem budeme háčkovat polodlouhé sloupky. Bez ukončení řady nahodíme, háček vedeme do očka, vytáhnu přízi, mám tři nitky na háčku a s nahozením zpracujeme do polodlouhého sloupku. Jednou nahodím, do sousedního vytáhnu, tři nitky s nahozením zpracuju do polodlouhého sloupku. Že tímhle způsobem obháčkujeme celou řadu vlastně té ponožky, té špičky a pak plynule přejdeme na polodlouhé sloupky, takzvaně do mezer. Takže zkuste v téhle té řadě háčkujeme polodlouhé sloupky a od další řady už pak budeme háčkovat polodlouhé sloupky do mezer. A to už budete vlastně háčkovat vy sami tu nártovou část, protože se háčkuje neustále dokola. A my se pak potkáme vlastně u toho přemostění u paty. Ukážeme si, jak se háčkuje ta horní část, která vede k lýtku, směrem k lýtku nahoru. A až v poslední fázi se pak háčkuje pata. Takže zkuste, ono se to pěkně tak jakoby rozvolní, ta špička. A pak se nám s tím už bude dobře dělat. Takže já jsem na konci řady. Tady mi vlastně začínají první polodlouhé sloupky. Pro háčkování do mezer nahodím. Háček vedu jakoby pod všechny nitky, to znamená, já bych měla mít dát háčkem tři nitky. Protáhnu přízi a s nahozením zpracuju polodlouhý sloupek. Ještě jednou nahodím. Háček vedu do mezery, to je ta větší díra. Projedu tři nitky a uháčku polodlouhý sloupek. To znamená do mezer, ne do oček. Ono to udělá trochu jinou strukturu. Je to takové, řekla bych, možná krapec zajímavější a tváří se to i jako vzor.
Takže polodlouhé sloupky do mezer, teďka v několika řadách, celý návod na www.krampolinka.cz a možná i docela doporučuji na to místo, kde jsme měli ten přechod, to je tady vlastně, si umístit označovač, aby se nám s tím potom dobře dělalo, takže tam, kde jsme přecházeli z krátkých na polodlouhé, aby jsme viděli, které místo to bylo. Takže ať se vám daří a my se potkáme vlastně v té části, si podám tu ponojdu, my se vlastně potkáme v téhle té části, až budeme dělat to překlenutí, respektive v téhle té části. Tak ať se vám daří. Jakmile dojedeme cca 39 řad od začátku, těsně předtím, než bude konec řady, já už jsem si z druhé strany připravila označovače, vyměníme háček, to znamená tady v téhle té části cca to vychází asi, řekněme, dva sloupky do konce řady. Už vyměníme háček, bereme háček číslo 3 a budeme doháčkovávat, nebo rozháčkujeme to vlastně teďka po polovinách, téměř po polovinách, kdy budeme háčkovat 22 polodlouhých sloupků a 18 oček pružného řetízku. To znamená, teď jsem jenom vyměnila háček a vlastně budu háčkovat polodlouhé sloupky. Jak asi cca poznáte, jakým způsobem to dělat, je to vlastně, když si položíte tu ponožku před sebe, tak vlastně je potřeba si jakoby určit tu patu. A ta pata, vlastně ty očkaté paty, já udělám ty označovače, ty očkaté paty by měly vést v zadní části, protože jich bude jenom 18. Takže to vypadá, vychází cca, a když si to jakoby přeložíte, když vlastně máte ten zlom, tak většinou to vychází tady jakoby to druhé očko od toho zlomu. Tohle by měla být pata a bude to končit někde v těchto z těch částech. Takže vždycky je dobré si odpočítat vlastně od toho, ale tím, jak jsme háčkovali dokola, tak to jde docela špatně. Si vlastně najdete jakoby tu řadu. Já říkám, že kolikrát stačí bohatě opticky a pro mě opticky to vypadá, že ta pata bude začínat tady v tomhle místě a od toho místa já budu odpočítávat 22 oček, teda 22, 18 oček pružného řetízku. Takže já vlastně teďka budu háčkovat jakoby do toho očka, které jsem si tam teďka dala a do toho místa já budu háčkovat polodlouhé sloupky a od toho očka dál pojedu 18 oček pružného řetízku a připojím se v druhé straně. Takže takovýmhle způsobem se vlastně udělá teďka změna v tom háčkování. Jednak odteď už pojedeme trojkou háčkem a jednak si vlastně připravíme tu ten prostor pro tu patu, ke kterému se potom ve finále vrátíme. Takže my teďka háčkujeme zase polodlouhé sloupky do mezer, ale háčkujeme trojkou háčkem. A teď je potřeba ještě zbystřit, protože pokud máte nějakým způsobem vyšší nard, tak tuto řadu kompletně háčkujte čtverkou a až potom případně přejděte na trojku háček. Pokud máte takový ten normální nard, prostě tak jako, že vás nikdy boty netlačí a prostě jste tak jako s tím v pořádku, tak háčkujete tak jako já teďka tou trojkou háčkem, protože ten pružný řetízek tím, že je pružný, tak on bude poměrně takový jakoby volnější, čímž navolní vlastně tuhle tu přední část, kterou si my zpevníme tou trojkou háčkem. Tak teď mi vypadl ten označovač, to je výborný, takže já si to tady zase pěkně srovnám, narovnám si ponožku pěkně na půlečky, což u mě to vychází, že ten označovač byl asi v téhle z té části. To znamená, že já mám ještě jeden polodlouhý sloupek a ten další už je vlastně začátek toho našeho, té naší paty. Takže já udělám poslední polodlouhý sloupek do místa s označovačem, udělám řetízkové očko a vracím se zpátky jakoby do očka předchozího polodlouhého sloupku, propíchnu ten polodlouhý sloupek, který jsem si tady předpřipravila, ideálně za jednu nitku, tak, protáhnu přízi na háček a mám dvě nitky na háčku a háčku pružný řetízek. První očko s nahozením, druhé očko. Vracím se zpátky v tom pružném řetízku. To je taková samostatně stojící nitečka, za kterou to jde. Tak tam u háčku zase jakoby projedu jenom přízi skrz a vytáhnu ji na háček a s nahozením z háčku první nitku. Dvě mi zůstanou s nahozením obě. Stane se to, že na dvě takové delší očka máme čtyři malinká. Proto pružný řetízek, protože díky tady tomuto systému jsou ty očka pravidelná a my vlastně pracujeme s tou vůlí toho dlouhého řetízku, který tam máme. Takže my potřebujeme zpracovat 18 oček pružného řetízku,
Pokud máte zase nějakým způsobem, vám napuchají nožičky nebo prostě máte extrémně vysoký nárt, tak nemusíte dělat 18, ale můžete dělat třeba 19 nebo 20. Ale zase pozor, že to nemáte potom úplně moc vygajdané. Takže tady v téhle té části se dá v podstatě čarovat s tím nártem. Tady toto je vlastně ta pasáž, ve které to jde ovlivnit. Jinak my stejně budeme v té další části přidávat z každé strany jeden polodlouhý sloupek. Když byste náhodou rozšiřovali tu část, která jde potom směrem k lítku nahoru, to žrabování, tak vždycky musíte přidávat posudem počtu, protože my pak pojedeme přední, zadní reliéfní sloupky a ty jsou rozpočítané na sudý počet oček. Vidíte, že potom vás to vlastně tak hezky navede, kam pichat, protože se vracíme v tom očku, vytáhneme přízy a vždycky s nahozením zpracujeme jedno a pak s nahozením druhé. Vidíte, že já si vždycky palcem to jedno očko přichytnu, aby mě to nemátlo, nepletlo. Díky tomu vlastně já mám taky ty očka, řekla bych, relativně rovnoměrné, protože já to prostě nepustím, nepovolím, díky tomu, že to držím tím palcem. Tak já samozřejmě nepočítám, myslím si, že už jich máme hafo. Takže se podíváme na to, kolik jsme toho tady vytvořili. Máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, super. Takže 18 oček pružného řetízku, vydělám označováč a do 18. sloupku, nebo mezery, my vlastně uháčkujeme polodlouhý sloupek, takže přeskočíme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Takže do toho 18. místečka, tam držím paleček, uháčkujeme polodlouhý sloupek, to znamená nahodím. Do toho 18. očka vedu háček a uháčku polodlouhý sloupek. A tím jsem se připojila vlastně plus minus autobus do míst, kde jsem před chvilkou začínala vlastně háčkovat trojkou háčkem a vytvořila jsem toto. Ono se to možná teďka úplně nezdá jako ponožka, věřte tomu, že to ponožka ale bude. Takže tím, že jsme se dostali do této části, háčkujeme opět trojkou háčkem polodlouhé sloupky do mezer. Ale s tím, ještě se vrátím zpátky, s tím, že začínáme hnedka do stejného místa, jak jsem vám říkala, že budeme rozšiřovat, tak rozšiřujeme do stejného místa. Takže tam, kde jsme se připojili, tam uháčkujeme ještě jeden polodlouhý sloupek a budeme pokračovat polodlouhé sloupky do mezer. A na protější straně, těsně předtím, než nám zase začal ten pružný řetízek, tak uděláme to stejné. Přihodíme tam ještě jeden sloupek jako navíc. A díky tomu vlastně bychom se měli dostat na celkový počet 42 oček, protože my jsme měli 22 vepředu, 18 pružný, do pružného dáme 18 polodlouhých sloupků, což je furt 40. A díky tomu, že na začátku a na konci vlastně té řady po tom pružném řetízku my přidáváme jeden polodlouhý sloupek, tak tím rozšíříme. Pokud byste chtěli rozšířovat víc, tak bych třeba doporučovala někde v té části té paty, a případně jedno tady jakoby v půlce tady toho nártu, řekněme, aby to bylo takové jakoby rovnoměrně rozprostřeno. Ono v té další řadě to rozšíření zanikne, protože, jak říkám, budeme z toho dělat ty reliefy, takže to bude fajn. Takže já se blížím k pružnému řetízku. Tohle je vlastně poslední mezera, do které já vedu háček. A u háčku dva polodlouhé sloupky do jednoho místa. A teď mám 18 oček pružného řetízku a do každého toho očka já umístím jeden polodlouhý sloupek a díky tomu vlastně se jakoby začne stavět to tělo té ponožky. Co se týče toho háčkování, ideálně, když se trefíte, budete háčkovat jakoby všude stejně, jestli se vám povede tam najít tady ty větší oka, měly by jakoby směřovat nahoru, jsou tady tyhle ty očka, takže tam, kde vlastně je to větší oko, jedno to větší oko na dvě malé, tak tam do toho místa vedeme háček, dvě nitky nad háčkem a měli bychom uháčkovat 18 polodlouhých sloupků. Ještě kousek od háčku, abych vám ukázala, co to vlastně udělá. Asi tak po té druhé, třetí řadě, my teďka budeme háčkovat ještě nějakou dobu polodlouhé sloupky a polodlouhé sloupky do mezer. Až někde po té třetí, čtvrté řadě si to když tak zkuste vložit na nožku, jestli vás to případně netáhne. Pokud by vás to táhlo, tak jak jsem říkala, buď změnit háček na čtverku, a nebo byste museli víc přidat, protože potom, jak přijde ten pružný lem relativně, tak to zase krapec srazí. Tak
zase, aby vás to úplně neškrtilo, abyste byli v pohodě s ponožkou. Tak, takže vlastně my teďka stavíme, když se na to podíváte, tak my vlastně stavíme teďka tu část, do které pak budeme strkat tu nohu. To znamená, my stavíme teďka vlastně tuhletu část. Tady tuhletu část, na kterou pak naháčkujeme vlastně ten pružný lem. Takže zkuste, jak jsem říkala, 18. A jakmile dojedeme na konec řady, tak háčkujeme, kolik tady mám, 42, 43, asi 4 řady, nebo 3 řady polodlouhých sloupků, to se dozvíte v návodu. Háčkujeme pořád trojkou háčkem a až potom budeme teprve stavět jakoby ten pružný lem. A tam my se potkáme, právě z toho důvodu, abychom to měli stejné. Tak poslední očko je takové vygajdané, ale my pojedeme až do té mezery. To utáhneme, pojedeme až do té mezery a vlastně háčkujeme polodlouhé sloupky do mezer. Takže jak jsem říkala, my se potkáme, jakmile budeme stavět ten pružný lem, budeme háčkovat přední, zadní polodlouhý reliéfní sloupek. Takže zkuste, hlavně ať máte 18 polodlouhých sloupků tady v té zadní části, ať to máme všichni stejné. Takže jakmile máme 5 řad, 1, 2, 3, 4, 5, dojela jsem vlastně na začátek, to znamená tam, kde jsme jakoby začínali. Ta naše ponožka vypadá takhle, zatím to teda není úplně jako, že značka ideál, ale tady je ten otvor, který my si stavíme pro to, aby jsme tam strkali tu nožku do ponožky a ten otvor, který mi tady vlastně vznikl, bude potom výhledově pata. Takže, co se týče dalšího háčkování, budeme háčkovat přední a zadní podlouhý reliéfní sloupek. Pro háčkování budeme používat hned ten první sloupek, to znamená tam, kde jsme háčkovali do mezery, tak hned od toho prvního sloupku budeme začínat. To znamená, nahodím na polodlouhý sloupek, háček vedu do mezery před sloupkem, vyjedu v mezeře za sloupkem, mám ho takhle v přední části, vyjede mi příze na háček, tři nitky a s nahozením z háčku do jednoho očka. Co se týče zadního, nahodím, jedu ze zadu do předu, ze předu do zadu, sloupek v zadní části, přízi si vytáhnu na háček a s nahozením zpracuju polodlouhý sloupek. Zopakujem přední, nahodím před sloupkem, za sloupkem, sloupek v přední části, vytáhnu přízi na háček, tři nitky s nahozením zaháčkuju. Pro zadní nahodím ze zadu do předu, ze předu do zadu, sloupek v zadní části, vytáhnu přízi na háček a s nahozením zpracuju do polodlouhého sloupku. Takže ten lem, rantlík, který tady máme, je o tom, že háčkujeme přední a zadní polodlouhý reliéfní sloupek, v podstatě do potřebné výšky. Já nevím, kolik máte materiálu, já jsem zatím na tom takhle, takže si myslím, že se to dá klidně zpracovat do poměrně vysoko, nebo možná výš, než mám já teďka, uvidíme, kolik nám toho zůstane. A je potřeba si ale nechat ještě krapet na tu patu. Jenom s tím trochu počítejte, abyste se úplně nerozvášnili. No ale každopádně dobré je, že tady tenhle ten systém, tím, že se vlastně háčkuje nejdřív jakoby ta délka, pak se vracíme k patě a pak vlastně uvidíme, kolik nám z toho klubka zůstane, tak se klidně můžeme potom jakoby k tomu rantlíku vrátit a doháčkovat nějakou další výšku, takže v tom jakoby nebude žádný problém. Takže zkuste, my se potkáme na konci téhleté řady, protože si jenom ukážeme, že se háčkují přední do předního, zadní do zadního, no a pak vlastně se potkáme až u paty. Jakmile dojedeme na konec řady, já jsem vlastně teďka zreliefovala poslední jakoby sloupek, docela dobré si tam vložit označovač, abyste věděli, kde je vlastně začátek a konec řady. A co se týče dalšího háčkování, když si přejdete přes tu práci, tak ty vystouplé sloupky jsou přední reliéfní, ty ze zadu, které jsou vystouplé, jsou zadní reliéfní. Do předních reliéfních háčkujeme přední reliéfní, tam mám ten označovač a vám to ukážu ještě jednou. Ještě jednou říkám. Takže prvně přední. Do zadního háčku zadní, to znamená háček omotám, to znamená nahodím přízi, háček vedu ze zadu dopředu, ze předu dozadu kolem celého sloupku, mám ho v zadní části a uháčkuju polodlouhý sloupek a pro přední háček vedu ze předu dozadu, ze zadu dopředu, mám ho vlastně v přední části, vytáhnu přízi a uháčkuju polodlouhý sloupek. Takže tímhle způsobem my opět háčkujeme dokola, označovat jsme si umístili, takže víte, kde máte začátek, konec řady, takže podle toho potom můžete počítat počet řad
a my se potkáme u paty, ale přeci jenom se ještě potkáme vlastně u posledních dvou polodlouhých sloupů, respektive krátkých, vlastně kterými potom budeme zarovnávat tu hranu, protože háčkujeme dokola, tak aby jsme tam neměli zub, tak si vlastně ukážeme na té ponožce v té horní části, jakým způsobem, řekněme, to háčkování dokola zarovnat, tak aby tam právě ten zub nebyl. Takže zkuste, bude to vlastně tvořit takové žrabování. Takže já jsem zpátky s naší ponožkou. Já tady mám nějakých 21 řad lemu. Tohle je to, co mi zbylo, takže věřím tomu, že pokud bych to chtěla rozpočítat na obě ponožky, tak ten lem může být daleko vyšší, ale to momentálně vyzkoušené nemám. Uvidím, jestli bych věděla tak jako pro zajímavost, o kolik bych to případně mohla nastavit. Každopádně já se blížím k našemu závěru, vlastně tím, že jsme háčkovali dokola, tak je potřeba zarovnat ten lem té ponožky. Vidíte, že tady mám označovač, to znamená toto je pro mě vlastně začátek konec řady. Já jsem končila polodlouhým sloupkem, předním polodlouhým reliéfním sloupkem, budu háčkovat zadní reliéfní polodlouhý sloupek, to je pořád stejné, to jsme háčkovali doteď, ale pozor, aby jsme zarovnali hranu, budeme háčkovat přední krátký reliéfní sloupek. Pro ten vlastně postupujeme úplně stejně, akorát bez nahození. To znamená, před sloupkem, za sloupkem vyjedu, přízi natáhnu na háček, s nahozením zpracuju a mám přední reliéfní sloupek. Pro zadní zase bez nahození, ze zadu do předu, ze předu do zadu, sloupek v zadní části. Protáhnu přízi do zadní části, jde to krapet hůř, u háčku krátký sloupek. Ale protože ta hrana by byla příliš stále vysoká, pojedeme to stejné, ale pevné oka. To znamená, před sloupkem za sloupkem vytáhnu a bez jakéhokoliv nahození protáhnu. To stejné ze zadu, to znamená zadní jakoby reliéfní sloupek. Tak, mám ho v zadní části. Protáhnu v zadní části a protáhnu na pevné oko. A pak si udělám normálně do klasického očka jedno pevné oko na takové jakoby zabezpečení. A můžu vlastně vytáhnout přízi, ustřihnout a máme hotovo. Takže já beru nůžky a šmikám a můžeme jít na patu. Tak, znamená takovýmhle způsobem jsme vlastně jakoby zarovnali ten okraj. Vidíte, že to krásně pruží, pružné to je. Pokud byste dělali více pevných ok, tak vám potom ten okraj pružit moc nebude. Takže já si tady možná vydělám ten označovač, ten se mi bude totiž hodit. Tak, a my se pustíme do háčkování vlastně té patové části. Pro háčkování paty, já si beru háček číslo 4, to je tady napsané, ale je tam jako smazaná čtverka, tam je. Takže háček číslo 4 a budeme háčkovat vlastně v místě, nebo navážeme přízi vlastně v místě toho zlomu, té paty. Až se podíváte, tak tady vlastně v tom místě toho zlomu já navážu přízi a budu háčkovat jedno řetízkové očko a do každého oka povedu háček a budu háčkovat, ne do mezer, ale do oček, budu háčkovat krátké sloupky. Takže pro krátký sloupek, tak jak na začátku, akorát vlastně vedu háček, takže mám dvě nitky nad háčkem, protáhnu a u háčku krátký sloupek. Takže čtverkou háčkem krátké sloupky, dokola kolem celé ponožky. Já se si jenom přehoupnu, aby vám ukázala, jak je to tam s tím přechodem, protože tam máme vlastně jeden polodlouhý sloupek jakoby navíc v té patě, na boku. Ten my si uháčkujeme, v následujících řadách ho budeme zháčkovávat. Takže se blížím protilehlé straně. Tady vždycky v těch jakoby zlomech se bude provádět zháčkovávání vždycky dvou a dvou krátkých sloupků. Takže když se na to podívám, tak je potřeba, abyste si to nerozháčkovali. Tohle je poslední krátký sloupek, který jsem háčkovala a pojedu až za ten polodlouhý. Abyste tam neudělali jeden krátký sloupek zbytečně navíc. A pak už se dostávám vlastně na ten pružný řetízek a zase háčku až vlastně do prvního očka pružného řetízku. Takže tímhle způsobem je potřeba překlenout tu boční část té strany paty, ať tam zbytečně nemáte jakoby sloupky navíc. Ono by to ani moc nevadilo, akorát byste třeba museli přidat potom ve finále nějakou řadu na to zháčkování, abyste tam tu patu pěkně, abyste neměli třeba vytáhanou tu patu zbytečně. Jo. Je potřeba si to vždycky přizpůsobit na vlastní velikost nožky. Tak, takže tímhle způsobem já se zase snažím dostat na tu protilehlou stranu. Budeme háčkovat dokola, takzvaně dokola, to znamená opět bez ukončení řad, protože nestřídáme barvy, není potřeba, aby jsme se nějakým způsobem zaciklili v tom háčkování
s ukončením řady. Tak je potřeba se udělat, abyste neudělali to stejné, to znamená do posledního očka pružného řetízku. A pak až vlastně do toho polodlouhého sloupku. A pak už vlastně rovnou jakoby do té náhrady, což je tady tohleto vytahaná část. Tak tam vlastně je to naše první očko náhrady, které já podeberu a uháčkuju krátký sloupek. A do toho místa já si uložím označovač, protože tady bude začátek a konec řady. To je pro mě důležité místo. Takže já si tam dám označovač a pokračuju v háčkování krátkých sloupků. Na protilehlou stranu a zase v tom bodu zlomu, tam už si ukážeme, jak se budou zháčkovávat vždycky dva krátké sloupky dohromady. Takže vždycky to první zháčkování vlastně probíhá až na té protilehlé straně. Je to i z toho důvodu, aby jsme potom mohli lépe končit na pevná oka tu patu, ale to si ještě ukážem. Takže háčku, co to dá. To moc nezdržujem. To blíží. Tak. Jestli si pamatujete, tak ten sloupek, který jsme mi háčkovali za polodlouhý sloupek, tak ten já považuji jakoby za střed té paty, kde vlastně bude začínat a končit potom vždycky to zháčkování. Zháčkování dvou krátkých sloupků vždycky bude probíhat ve stejném místě. Pokud byste chtěli ten šev zháčkovaný mít rovný, tak zháčkováváte vždycky tenhle ten sloupek s tím, co je nalevo a v následující řadě tenhle ten sloupek s tím, co je napravo. Prostě to střídáte tak, jak jsme rozšiřovali, tak úplně stejným způsobem se zháčkovává na přeskáčku. Pokud by to bylo pro někoho příliš těžké, tak prostě bude zháčkovávat v jednom místě. Ten šev mírně poletí, ale furt to bude mít ten efekt, to znamená, že mu vznikne ta pata. A my si pro první zháčkování využijeme vlastně toho místa a ten sloupek před. Pro zháčkování budeme háček, vedeme jakoby do toho očka, vytáhneme přízi, jdeme do toho správného, to znamená tam, kde byl ten polodlouhý sloupek, tak tam jsme háčkovali krátký sloupek, náš střed. Mám tři nitky na háčku, které zháčkuju dohromady a do následujícího očka uháčkuju krátký sloupek. A do toho, co jsem zháčkovala, si vkládám označovač, to je zase pro mě hodně důležité místo. A jdeme háčkovat na druhou stranu, to znamená opět krátké sloupky do krátkých sloupků a my se potkáme na té protilehlé straně, aby jsme si ukázali, jak se bude zháčkovat ta protilehlá strana. Ono to bude úplně stejné. Už to máme předchystaný ten označovač pro začátek konec řady, takže někde v těch místech budeme zháčkovávat stejně, tak jako jsme zháčkovali teď tady. Ty první řady, když se podíváte do návodu na www.krampolinka.cz, tak první řady se jakoby, řekněme, je to proložené jednou zháčkovanou řadou, jednou nezháčkovanou a ke konci vlastně té paty se potom zháčkovává v každé řadě. Já si omylem nepřeskočila, dobrý je to. Takže je potřeba mrknout do návodu. Já vždycky ty videa jsou pouze doprovodem tady k tomuhle psanému textu. Takže je potřeba se zorientovat nejdřív v psaném návodu, kam dávám i spoustu užitečných rad. Takže mrkněte. A já se blížím teda k místu bodu, nakonec jsem to teda prokecala, takže super. Tak, když se na to podíváte, tak pro nás je vlastně střed tady tenhle ten sloupek, který byl háčkovaný za polodlouhý sloupek, to je takové to orientační první místo. A já budu zháčkovávat vlastně tenhle ten sloupek s tímhletím očkem, kde mám označovač. To znamená, háček vedu do toho důležitého sloupku, háček vedu do sousedního očka, vždycky tři nitky na háčku z háčku do jednoho očka. Vytáhnu si označovač. Přehodím ho vlastně do toho zháčkovaného oka. A následuje řada, kdy se nedělá vůbec nic. To znamená, háčkují se pouze krátké sloupky. A háčkujeme krátké sloupky do krátkých sloupků, včetně toho místa toho zháčkovaného. Až v následující řadě budeme opět ve stejném místě zháčkovávat dva a dva sloupky dohromady. Já si myslím, že by to možná mohlo stačit v tomhle tom duchu. Ještě si teda ukážeme jednou to zháčkování na boku a pak se víceméně potkáme až v té fázi, kdy budeme tu patu sešívat.
protože ten systém toho zhačkování je pořád stejný a jak jsem říkala, psaný návod www.krampolinka.cz. Já se tady jenom přiblížím do toho místa, abyste věděli, že tady se teď momentálně vůbec nic nebude dít. Jenom si dám bokem označovač a do stejného místa vlastně uháčkuju krátký sloupek. Takže zkuste. No a my se potkáme teda v té další části, protože to první zháčkování nebude tady, ale bude až u toho červeného označovače v té následující řadě, takže tam se potkáme. Takže já jsem zpátky s naší patou. Vidíte, že jsem uháčkovala jednu řadu krátkých sloupků a teď zase přišlo to místo, kdy budu zháčkovávat. My jsme předtím zháčkovali od toho středu vlastně napravo a střed. Teď budeme háčkovat střed a nalevo. To znamená, háček vedu do místa, kde mám jakoby označovač obřadu. A do sousedního očka. Tak, tři nitky na háčku, které s nahozením z háčku dohromady. A zase pokračuju háčkování k protilehlému označovači, kde vlastně udělám ten systém úplně stejně. Tam jsme háčkovali vlastně střed a směr doleva, takže teď potřebujeme háčkovat střed a směr doprava. Jak jsem říkala, to střídání vlastně těch zháčkovaných sloupků je opravdu jenom kvůli tomu, aby ten šev byl takový, řekněme, rovnějšího charakteru. Pokud si na to netroufáte, zháčkovávejte pořád ve stejném místě, bez ohledu na to, jestli jste zháčkovali pravý, levý a tak dále, prostě vždycky dva ve stejném místě a udělá to v podstatě tu stejnou službu. Akorát to možná mírně poletí, ale nebude to žádná velká tragédie. Takže já se zase blížím vlastně k tomu protilehlému zháčkování. Po tomto zháčkování následuje opět, myslím, řada jenom proložená těmi krátkými sloupky. Mám takový dojem. A pak vlastně už potom začínají ty řady, kdy se zháčkovává v každé řadě, ale to je potřeba si pohlídat. Takže já mám střed, znamená, že teďka budu zháčkovávat předchozí se středovým. Se mi tam připletl volný konec, nevadí. Zase dva, tři očka zháčkuju dohromady a pokračuju v háčkování dál. Já mám ještě kousek od háčku, jenom abyste věděli, kam nebo jak to vypadá. Ideálně, když si samozřejmě přehodíte označovač do toho místa z háčkování. Mám tak rozprostření pro zajímavosti, kteří už jsou šikovní, tak to už nebudou potřebovat, protože ty dva zháčkované sloupky potom poznají. Nebo minimálně to místo trefí. Tak a vlastně stane se to, že tím, že my zháčkováváme vlastně vždycky na každé té straně, tak vlastně ta pata se díky tomu jakoby tvaruje. Tady tohle bude ten šev té paty, tohle je vlastně šev té paty. A my vlastně vyplňujeme ten prostor pomocí krátkých sloupků a vlastně tím, že háčkujeme dokola a v posledním kroku to potom zháčkujeme pomocí pevných ok, tak si vytvoříme patu. V podstatě vznikne tady toto. Takhle to vlastně vypadá. Takže zkuste, jak jsem říkala, my se potkáme v té fázi, protože vidíte, že se pořád postupuje stejně. Vlastně tady se tohle je ten šev a my se potřebujeme dostat do toho místa, kdy budeme zháčkovat cca 11, 12 vlastně dohromady pevných ok. To znamená, že budete mít v řadě cca 22, 24 oček, tak v tom momentě my se potkáme proto, aby jsme si ukázali, jak se vlastně zháčkovává tady tahle ta část. Takže pěkně pracujte, no a my se potkáme v tom posledním kroku. Takže já jsem zpátky s poslední řadou ponožky na patě. Dojíždíme vlastně krátké sloupky, já mám 10. řadu, dokola kolem mi zbylo 22 sloupků a my budeme ukončovat vlastně pevnými oky, to znamená, že zháčkujeme dvě pevné oka, to znamená v místě, kde máme zháčkované dva krátké sloupky, uděláme jeden a druhý, akorát bez nahození protáhneme vlastně skrz, čímž máme pevné očko. A v tomhle tom místě my si vytáhneme dostatečně dlouhý konec příze, který už šmikneme, protože budeme zapošívat patu. Já mám, jak jsem říkala, 20 a oček. Pokud má někdo víc, tak pojede ještě o další řadu. Pokud by měl někdo méně, tak což nepředpokládám, ale měli bychom to mít stejně. Protáhneme ponožku do rubové strany, v tom místě, kde jsme si vlastně udělali to pevné očko. Ideálně, když si ho nevyvlíknete, nebo ne nevyvlíknete, ale abyste měli jistotu, že jste to jakoby ukončili. Protáhneme do rubové strany.
konec máme dostatečně volný. A přepůlíme tu patu tady do tohohle tvaru. To znamená, vznikne nám taková jakoby střížka. A v téhle z té části, to je poslední řada na patě a už vlastně budeme končit, beru čtverku háček a my budeme zháčkovávat, já se to tak jakože přiblížím trošičku, my budeme zháčkovávat vždycky zadní nitku, když se na to podíváte, tak zadní nitka je ta, co je od nás dál, to znamená zadní nitku jedné strany a přední nitku té druhé strany. Teď vám to jenom ukazuju, ještě vidíte, že nemám nahozeno, ale abyste viděli, co je přední a co je zadní nitka. To znamená zadní nitka z téhle z té strany, která je od nás dál a přední nitka ta, která je k nám blíž z té druhé půlky. Je to z toho důvodu, aby jsme tam měli co nejméně viditelný šev. Takže co se týče zháčkování, ideální je, když se vám povede, zase se to snažím přiblížit, a já mám tady jedno očko a tady jedno očko, když se vám povede hnedka tady v téhle z té části se připojit do zase do té zadní nitky a hned do té přední na protilehlé straně, aby jsme mohli si vzít volný konec příze a protáhnout to skrz. A vlastně jakoby spojit se a hlavně si navázat tu přízi. Budeme opakovat, to znamená pojedeme do sousedního očka. Čistě teoreticky měli byste tam mít 11 pevných ok, protože jsme měli 22 sloupů dokola. Zase zadní nitka, řekla bych, že to je asi ta nejtěžší část na této ponožce. Přední nitka, protáhnu přízi a bez nahození protáhnu skrz, to znamená dělám pevné oka. Takže ode mě dál, ode mě blíž, protáhnu bez nahození pevné oko. A zase pokračuju. Takže tímhle způsobem my vlastně zháčkujeme tu patu, čímž ukončíme tu ponožku. Ideálně, když si podeprete všechny ty nitky, tahle čtyřnitka, ale i tak nějaká nitka by nám neutekla. Tak. Protáhneme a protáhneme. Vlastně stane se to, že budeme zháčkovávat vlastně tu patu v tomhle tom duchu až do úplného konce a pak to převrátíme na rub, respektive na líc, z rubu na líc a máme hotovo. Takže zkuste. Se potkáme ještě v té poslední úplně části a my jsme si ukázali, jak to vypadá z té druhé strany. A já si to potřebuji vzít blíž k sobě, protože přes tu kameru se mi to hořtěla. Takže zkuste a potkáme se za chviličku. Takže já jsem na konci, v podstatě jsem protahla po posledním očku, jsem našla tady v rohu dvě takové samostatná očka, které jsem vlastně protahla a protahla. Tím pádem já ukončuju svoji patovou část, obracím se na druhou stranu, dělám tady označovač, ten už tam zbytečný, vlastně vznikla mi takováhle pata takovýmhle způsobem a když to vlastně dáme takhle ponojdu, tak ta pata vlastně vypadá takovýmhle způsobem. Takže já vám moc děkuji za pozornost, já tady přiložím druhou ponožku, já jenom připomínám, že jsme háčkovali z příze bez cox čtverka, to znamená čtyřnitka. Tuto přízi nám věnoval přímo výrobce Vlna Happy, já moc děkuji. Tohle je novinková barva 7304. A vlastně ponožkovka se klasicky skládá ze 75% vlny, která je super wash, to znamená do pračky, a 25% polyamidu, 100 gramů 420 metrů. Tato ponožka je spočítána na tu čtyřkovou nitku, to znamená na čtyřnitku, protože bez cox existuje i v šestkové velikosti a návod na šestkovou najdete na www.krampolinka.cz. Já vám moc krát děkuji za pozornost, mějte se krásně, báječně, úžasně a skvěle. Tuto přízi zakoupíte u oblíbeného e-shopu. Ať se vám daří, ať se ponožky líbí, ať se ponožky nosí. No a u dalšího nějakého videonávodu se zase brzy potkáme. Pa, pa, pa.